Mňau lidi, já jsem teď na letišti a odsud bych vám chtěla začít říkat něco ohledně toho, jaký byl teď můj týden. Ten týden byl takzvaně zelený týden v našich kalendářích a jde o to, že naše práce se víceméně dělí na 2 týdny, kde jsou výbory, o tom třeba pak můžu ještě někdy mluvit, 1 týden, kdy jsou frakční schůzky, 1 týden ve Štrasburku na plenárku, kdy hlasujeme, no a 1 takzvaně zelený. Nesouvisí to s mojí frakcí, je to prostě o barvičce v kalendáři, kdy se máme vracet do naší země původu a víc voliči, komunikovat s lidmi a podobně. No a to jsem dělala, tak se mnou pojďte podívat, kde všude jsem byla. Konaném u příležitosti 101. výročí vzniku samostatné Československé republiky. Pondělí byl státní svátek, den založení samostatného Československého státu a já jsem první vyrazila do Brníčka a rovnou jsem se tam jela klást věnce, stejně jako loni, když jsem ještě byla brněnskou zastupitelkou. Přišlo mi to krásně symbolický, že dávám najevo, že vážně nezapomínám, odkud jsem přišla. Naše jihomoravské koordinátorky pak na ty další 2 dny připravili docela nabitý program. Já jsem v Brně docela často, ale hlavně o víkendu, kdy se chci potkat s přáteli a se svými kolegy Piráty. No ale tady to, když je to ten zelený týden, tak jsem to chtěla využít co nejvíc ke komunikaci s vámi, lidmi a voliči a tak jsem se zasoustředila na tyhle schůzky. Potom, co jsem kladla věnce, jsem se tedy přesunula do zahrady Ambrozie a tam bylo takzvané na kafe s Piráty a spolu i s poslanci za Jihomoravský kraj Tomem Vymazalem a Radkem Holončíkem jsme tam s občany diskutovali. Nakonec ta diskuze byla tak plodná a velká, že jsem zapomněla natáčet, takže se rovnou přeskočíme k videu z večerního programu, což byl Pub Quiz. Myslím si, že jsem jediná europoslankyně, co kdy Pub Quiz moderovala, ale když tak mě opravte. Jmenujte československého architekta a urbanistu z Brna. Jednu z jeho staveb potkáváme denně na ulici Udolní a jedná se o čekárnu po uliční dráhy. Tyhle akce mě moc baví. A krom komunikace s občany, je tady důležitá i komunikace s médií. A to jak těmi jihomoravskými, tak celostátními. No a tak jsme si spolu s naším PRistou udělali brunch s nějakými novináři a povídali jim o tom, co vlastně v tom parlamentu my děláme, co děláme pro Jihomoravský kraj, aby nás pak mohli třeba konkrétně kontaktovat a zase informovat nazpět vám, co se tam děje. Po brunchi následovala jedna z mých nejoblíbenějších částí a to jsou přednášky na školách. Nepřijde mi úplně korektní na školách takhle natáčet a navíc jsem na to zapomněla. Takže z SF, kde jsem mluvila, sice žádný záznam nemám, ale hrozně jsem si to užila. Lidi se ptali na super otázky a je vidět, že už jsou prostě angažovanější. Byli to mimo jiné studenti, kteří zvažují třeba i práci v institucích EU, takže jsme se tam pobavili o nějaké možnosti stáží. Takže tohle říkám proto, že kdybyste měli o stáže zájem i vy, určitě nám do parlamentu napište a pokud zrovna bude prostor, místo a smysl, tak se vám ozveme. Poslední večer v Brně jsem zakončila promítáním filmu Bohové z Molenbeeku. Bylo to v zóně 59, přišlo docela dost lidí a mě osobně se film moc líbil. Chápu, že neměl úplně děj, kterého by se někdo mohl chytit a tak to může někoho rozhodit. Sleduje to vlastně osudy 2-3 dětí, které žijí v belgické části Molenbeek, která byla při nějakých teroristických útocích nazývána jako osada džihadistů a ukazuje to takový jejich každodenní život a nakolik tam vlastně ta muslimská komunita a ten mediální obraz doopravdy působí. Ve středu už jsem musela vyrazit do Prahy, protože mě čekaly 2 akce. První, promluvení si s našimi poslanci pirátskými ve sněmovně o tom, jak chceme nastavit spolupráci, aby oni se včas dozvídali, jaké směrnice a zákony přijdou z Evropského parlamentu jim na stůl a my jsme věděli, jak oni hlasují, jak to implementují a byli jsme zajedno. Myslím si, že se nám podařilo nastavit nějaký systém docela dobře. Uvidíme, jak to bude fungovat. No a večer jste mě mohli potkat v prostoru 39 na akci nejen deníku referendum, kam jsem byla pozvaná do panelu. Byla to panelová diskuze ohledně toho, jak média informují nebo neinformují o klimatické změně a co se ohledně zlepšení vlastně informovanosti dá dělat. Musím říct, že v nějakých panelových diskuzích sedím docela často a
Ráda samozřejmě odpovídám, ráda mluvím a tak, ale tahle byla naprosto výjimečná v tom, jak mi přišla super. Ty panelisti byli skvělí, seděl tam mimochodem i jeden nizozemský zelený, který se mnou sedí ve frakci, Bas Eichhout, a je to extrémně inteligentní člověk. Byl mimochodem i Spitzenkandidát teď v posledních volbách. Že, kočičku? No a ve čtvrtek už jsem si pobalila kufry a vyrazila zpátky do Bruselu, abych tady byla aspoň jeden den, vyprala si a podobně, protože teď v sobotu odjíždím do Milána na setkání celé Evropské pirátské strany, kterou jsem doteď předsedala. Budeme volit nové předsednictvo, jsem na něj moc zvědavá. Já už znova nekandiduji, protože si myslím, že by to teď bylo moc práce, myslím, nekandiduji na předsedkyni. A doufám, že jste si teď z toho videa odnesli, jak se můžu třeba stavit za vámi, do školy, na besedu, cokoliv, a neváhejte se mi ozvat, pokud chcete, abych přijela a něco jsme probrali. To, že chci s vámi, s voliči, s lidmi mluvit, nebyl jenom nějaký planý slib. Vážně to chci dělat a chci se s vámi potkávat a mluvit. A nejenom takhle skrze online prostor, i když jsem moc ráda, že to sledujete. Tak sledujte dál, dejte subscribe a čauko! Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!